Bývalá hokejová superhvězda a její drsné trenérské metody. Já bych se nedovolil na vás řvát. Co ty seš za sněhuláka? S tím nemůžete hrát akorát tak somálskej pohár, vole! Lemry. Luboš Hrouzej. Legenda. Cesta k vrcholné slávě však není bez překážek. Asi repre nikdy, ty cajzlovské prase! Repre nikdy trénovat nebudu. Hokejový bůh naštěstí dává druhé šance. Ve jménu hokejky Puku a bruslí, amen. 4-2-1, jo. Počujeme se? Ale bude to hodně těžké. Seš jidáš, Lubo. Jak my v Améru říkáme, Jedi, vole. Mistr světa může být jen jeden. Ty seš naprostý magor. Bez hokeje. Se nedá žít. Lajna. Třetí řada seriálu startuje 11. října na televizi Seznam. Jsme mistři světa, celého světa, mistři hamo leda.